Já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Jako matky nebo velmi pracovně vytížené ženy nemáme občas tolik času si pohrát s líčením, ale chceme se nalíčit, chceme se trošičku poupravit, zakrýt nějakou nedokonalost, kterou nechceme, aby okolí vidělo, chceme se cítit dobře. A tak jsem si řekla, že vám dám tady dohromady produkty, které jsou na takovéto fofr líčení úplně ideální. Já nejraději používám na den hydratační oční krém od Sephory, protože v důsledku vlastně těch hormonů po porodu a myslím si teďko, že i z nedostatku pitného režimu, kdy opravdu fakt špatně piju, kdy pokud vypiju půl litru vody, tak jako je to hodně a spíš se dopuju energetiáky, což není vůbec dobrý, je to nezdravý, je to strašný a strašně se to na mě podepisuje. Mám odulejší v obličej, hrozně se mi loupé, takže fakt jako teďko nesmím absolutně vůbec zanedbávat péči. Ale už na tom pracuju, mám tady vodu a dala jsem si, že denně vypiju minimálně 3 tyhle ty lahve vody. Jako první začínám s hydratačním krémem z Ceramidy. Tenhle ten navíc obsahuje SPF-ko, což je důležitý, protože to chrání před sluníčkem, slunečním zářením, který nám způsobuje nejen teda, bohužel teda rakovinu kůže, je to nebezpečný samozřejmě, ale i pigmentaci a vrásky. Úplně mi perfektně vyléčil i rty, protože jsem to dávala na rty a Ceramidy pomáhají právě obnovovat tu kožní bariéru a miluji tohle ten krém. Segro jsme se shodli právě, že to je to naprostá pecka, ale bohužel Ceramidin, ten krém od Dr. Jart, na ten nic nemá. Ten je ještě o level lepší, ale zatraceně drahý, ale tady to je levnější alternativa za něj. Stojí to, myslím, do 400, což taky se může zdát pro někoho hodně, ale pořád je to méně než 1200 za ten Ceramidin, že? První produkt, který je naprosto top na rychlý líčení, je tenhle ten Tint Serum od L'Oreal, který jsem chválila ve videu nejpřirozenější make-up vůbec. Jak? Myslím, že jsem to nazvala. A tohle to je naprosto skvělá věc. Teďko už nepoužívám nic jiného a vůbec by mě ani ve snu nenapadlo, že začnu používat pouze sjednocující make-upy. Tady to je tedy sérum, protože tam má ještě jakoby nějaký benefity. Navíc je to spíš sérum s nějakým pigmentem, který vlastně funguje i jako make-up, ale já prostě budu říkat make-up, jo. Ale nikdy by mě nenapadlo, že budu něco takového používat, to víte. Já jsem vždycky používala hodně krycí make-upy, jo, cítila jsem se v nich dobře, jo, ale jakmile jsem vyzkoušela tenhle ten, tak jsem si najela na jiný způsob vlastně té pleti, toho make-upu, toho líčení a strašně dobře se v tom cítím. Tenhle produkt je jenom sjednocující, je to veliký fofr, koukněte, šup, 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 protože on tak jako lehce sjednotí. Výhoda toho je, že pokud někde to nanesete míň, nebude to tolik poznat. Krom toho je i výhoda, že jakmile se to někde trošičku setřete, nebude to tolik poznat jako u více krycích make-upů. Samozřejmě pokud máte akné, větší červenání, jako mám já na tváři, i když, ježišmarja, díky bohu, díky La Roche-Posay sérum, což jsem vlastně prezentovala na Instagramu, myslím, tak se mi to zlepšuje, konečně. Ale pokud máte nějaký takovýhle větší vlastně nedokonalosti v úzovkách, nedokonalosti, protože se ne každý to považuje za nedokonalost, jo, tak budu říkat nedokonalosti. A chcete je zakrýt, tak vám to nezakryje, jo. Ono vám to jenom takhle lehce sjednotí, tady si můžete vidět, že prostě pupínek mi to neschová. Když už tady budu potřebovat něco zakrýt, tak samozřejmě použiju samostatný korektor, ale potřebuju takový, se kterým se dobře a rychle pracuje a vím, že bude dobře sedět. Použiju nový korektor od Benefit. Je to s ním hrozně rychlý, udělám šup, šup na bradu, na ten pupínek. Na tom pupínku to tam nechám malinko zaschnout, protože se mi tam lépe udrží, až to budu upravovat houbičkou. Tenhle korektor je hodně přirozený, hodně opravdu jemný. Jako tohleto celkový líčení není pro ty z vás, co chcete víc krýt, nějaký větší líčení. Tady je takový to jenom na to lehký zkrášlení, lehký poupravení. Já poslední dobou si moc jako nepodruju ten oblečení, maximálně kolem očí a i tam toho dávám fakt málo, protože jsem zjistila, že mi ten make-up asi jak mám teďko suší pleť, tak mi to tam hezky drží a neslévá se to, takže nemám potřebu a navíc hrozně se mi líbí ten lesklej efekt, jo, že fakt
ustupuju od toho matného, ale někdy je potřeba to zafixovat, že? Na to je super takovýto transparentní, nejlépe banánovější odstín. Takovýhle make-up, pudr. A máte to fofr, protože jak tam není pigment, jenom tak jako zlehoulinka, je to transparentní, tak se nemusíte bát, že by někde bylo poznat, že toho pudru je víc a hlavně se tím můžete pudrovat i po slepu. Jo. Já to vezmu jenom takhle. Zlehonka, protože já opravdu teďko prostě nepudruju. A zapudrovala jsem jenom střed obličeje, kde je pro mě nejdůležitější, aby ten make-up dobře držel. Zbytek mi může takhle zůstat lesklý. Trošičku víc. Jako tvářenku jsem zvolila Alverde, protože Alverde tvářenky u mě naprosto vedou. A tohle ta má naprosto krásný, přirozený odstín. Ale opatrně mají vysokou pigmentaci, takže bacha, jak neskončíte jako Marfuška. Což mě se asi teďko trošičku daří. Nevadí, vezmu pudr a párkrát takhle přejedu přes tu tvářenku. Nebo takhle houbičkou se zbytkem make-upu můžete takhle přejet párkrát. A zjemníte to, pokud se vám stane, že nedopatřením si vytvoříte Marfuša efekt. Další skvělá věc na rychlý líčení, tak je nějaká řasenka na obočí. Tady tím budu mít trošičku problém, protože jak víte, tak obočí prostě mám takový, jaký mám, roky si ho netrhám, teďko dokonce používám sérum na obočí, takže čekám, až mi to doroste, dorůstá mi, ale furt to není fofr, protože roky a roky a roky mi tam nic nerostlo, takže samozřejmě to nebude hned. Takže tady já mám nevýhodu, že mi to trvá díl, protože tady si musím dát záležet s obočím, protože obočí je rám obliče, ale vy, co obočí máte, ale chcete to jenom trošičku zdůraznit nebo lehce poupravit, tak vám stačí fakt řasenka pročesat to obočí a máte to. Vy, co máte obočí jako já, tak je to i tak dobrý produkt tohleto, že já si takhle načešu to obočí, jo, zvýrazním si ho. Mírně tlačím na tu kůži, takže se mi tam dostane barva. Jo, šup. Vezmu si zkusený štěteček a tu barvu začnu rozprostírat, upravovat a obočí začnu tedy takhle trošičku tvarovat. Šup, řasy si pořádně natočím. Protože moje řasy jsou rovné a tvrdé, chci, aby byly vidět. Že teďko používám jinou metodu, kterou už znám dlouho a znám ji hlavně od svý ségry. Ale dlouho jsem to nedělala, teď to zase používám, protože to je naprosto skvělá metoda, jak natočit tvrdý rovný řasy a aby vydržely celý den. Spodní, ale ne tolik, protože já je mám dlouhý, ty spodní taky. Pak vypadám jak mrkací pana. Jako rtinku použiju jemný odstín. Přirozený. Jenom si takhle lehce zdůrazním rty. Právě, že by se stalo, že si to někde setřu, tak aby to nebylo tolik nápadný. Protože když si ty rty vykreslíte, budou taky ty dokonalý, krásný, vykreslený a trošičku tam užerete, tak to bude poznat, když to takhle. Když to budete mít rozetřený prstem, tak málo kdo pozná, že vůbec nějakou řasenku rtěnku máte. A když si to sežerete, tak to nikdo nepozná. Tak jo, tohle by bylo jedno fofr líčení pro nás matky, anebo pro ty, co pracují a nemají čas se moc líčit. Doufám, že tohleto video pro vás bylo nápomocný, že jste se třeba tady dozvěděli nějaký zajímavý tipy, finty, jak to urychlit, včetně právě těch produktů, které jsou na tohleto rychlé líčení naprosto ideální. Dole v informacích máte samozřejmě vypsaný veškerý produkty, které jsem tady použila. Tak si mějte krásně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.